zkazíš video, sakra, musím to dělat znova. Jo, jasně. A jdem. Náhodou, jenom se ti to bude líbit. Je. Jen počkej, až budeš po mě chtít, jak ses učila na bruslíč. Tak ti to naseru na hlavu. No tak, nebuď smutné. Ach jo, Jarko. To nevím, no. Já budu jako ten live klády na práci, kdyby to minule. Dukša, dobře. Do kanálu třeba. Do kanálu, kde poje? No pojď na to část spolu. Jdu. Ano, dejte si pusinku, fuj. Jsi pliva, nebo co? Ale slyším dlakáš. Jsem se dlakáš. Jsem ti říkal, že je to tam nahoře. No, co je? Čau. Ty jsi ji viděla. Čau, Kubo. Někoho zátačí nemusíš. Na mě to. Jsem si dává na Jarunu, kde to je? Auto! Napíšíme si ho. Blízko. Počkej, musím se otočit.